Ahoj, teďko si ukážeme výrobu jedné takové jednoduché březové krabičky. Budeme na to potřebovat určitě břízu, průměr ten záleží na vás podle toho, jak ta krabička je velká. A budeme na to potřebovat sekeru a pilu. Takže najdeme si ideální teda nějaký takhle to dřevo. Tak mám tady pěknou část, která se mi právě že bude hodit, není tady tolik suků, takže to je dobře. Uříznu si to takový trošku delší, že za jednu část vlastně to budu držet. Tak, mám tady takovýhle špalíček. Teďko si řeknu, jakou budu potřebovat velikost té krabičky. Nejvíce mi asi líbí tady ta část, takže tady od toho spodku dejme tomu takhle velkou krabičku si nechám. Takže tady někde a musím celou tu kůru vlastně oříznout kolem dokola. Snad se pěkně trefím. Možná spíš nožem to asi udělám. Bude asi lepší. Jo, krásně jsem se trefil kolem dokola, ještě si to radši víc proříznu. Ať je to opravdu dořízlý ta kůra, nejenom ta horní vrstva, ale i ta spodní. Ať to je prostě úplně na dřevo. Teďko teda potřebuji nějaký nástroj, ideálně asi sekera. Možná by stačili nějaký plochý kámen, ale ta sekerka si myslím, že je nejlepší. Je to stejný postup jako při výrobě píšťalky. Taky vlastně tady tu část teďko naklepu a tím se oddělí vlastně ta kůra od toho dřeva. Teďka je otázka, jestli mokrá nebo suchá ta bříza. Tady to je mokrá, takže by to krásně mělo jít oddělit. Když se vezmete suchou, tak a takhle si ji přesně naříznete, nemusíte to v zásadě ani tolik klepat. Záleží na tom, jak moc je ta bříza stará. Mělo by jít většinou to takhle jenom odkroutit. Tady u toho to samozřejmě nejde, protože to je přímo na tom dřevě. Takže teď v chvíli budu klepat a za chvíli by se měla oddělit vlastně ta kůra od toho dřeva. Klepat opatrně na všechny místa, chvíli to potrvá. Toulavej začal hrát, takže to budete mít možná i s hudbou. Mám to naklepaný. Teďko jsem to takhle jsem se s tím zakroutil a už mi to leze. Krásně celá kůra. Teďko si to vytáhnu, až tady budu mít třeba centiáček zhruba. Tím prstem si to tam takhle změřím. Tady to už si tam nechám, mám tam zhruba centiák. A teďko to tady u toho uříznu. Tak, tady jakýhle krásný špalíček. Tady to si jenom dočistím. Kdybych byl pedant, tak si to můžu vyndat, zakápnout nějakým lepidlem a znova to tam dát. Tím pádem by mi to krásně drželo. Ale tady to, jelikož to je
živý, tak ještě jak se to bude smršťovat, roztahovat, tak to ještě nějakým způsobem bude pracovat. Je to krabička spíš na chvíli. Pokud bych to chtěl mít na díl, tak bych to musel napustit nějakým olejem, lepidlo, ale to zase bude potom, až se budeme ukazovat trošku jinou krabičku. Teďko mi schází tady na to něco na zavření. Takže toho si použiju tady ten druhý konec. Můžu to klidně nechat zase delší, ať mi klidně kousek čouhá. Buď to můžu udělat fakt tenoučký a udělat tam poutko, ale říkám, to zase bude v jiný krabičce, anebo větší. Já to teď udělám větší, protože nás trošku tlačí čas. Takže mám tady takovýhle špalíček, který přijde zasadit do tady té mojí pixličky. Když to tam nepůjde úplně přesně, tak se to jenom trošku seřízne. Možná ještě bude potřebovat. Ne. Tady je to akorát. Takže mám tady takovouhle pěknou krabičku. Na sirky, na trout, na cokoliv. Je to během pár minut hotový, jednoduchý úplně. Přesně takováhle, přesně jakouhle krabičku mohli využívat starý trapeři například, nebo zálesáci. Je to hodně jednoduchý způsob. A hlavně je to funkční. A cokoliv se tady v tom schováte. Toulavej to dobře rozjíždí. Já si půjdu k ohni a poslechnu si ještě pár písniček. Každopádně ještě jednou, krabička jednoduchá z březový kůry. Takže zatím ahoj a u dalšího videa zase někdy. Já jdu rychle na písničky. Ahoj. Tak co teď? No, čekám, až mi uvaříte toho kafe.